Přeji vám příjemný a krásný večer při vysílání webináře o novém dopravním transportu, který už v dnešních dnech přichází na vědomost pro tu veřejnost. A na úvod mi dovolte, abych vám pustil prezentační video, které je nové od naší společnosti a kde vám napoví, o čem vlastně ten dnešní webinář bude. A je tam opravdu ta ochutnávka toho, kde tento transport před několika měsíci velmi krátce byl, kde tak nějak začal, jak se začal budovat, kde jsme, jaké úspěchy v podstatě už za námi jsou a co nás čeká ve velmi krátké budoucnosti. Tak mi dovolte spustit toto prezentační video. Je asi na 3 minuty a pak bych se pustil do té základní prezentace. I udvojit se číslo automobilů. 2 razy больше пробок. 2 razy больше выбросов в атмосферу. 2 razy меньше природных ландшафтов. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил Skyway. Инновационный транспорт, который движется над землей по высокопрочным струнным рельсам. Стальные тросы внутри рельсов способны сделать эстакаду Skyway до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель Skyway позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве Skyway используют одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект Skyway более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор Skyway представили на 19 международных выставках от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ, от CNN до TV Tokyo. Новые разработки Skyway каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр Skyway «Шаржа». Трассы, лаборатории и инфраструктура линейного города. Центр Skyway станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых Skyway — это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе. И удвоится число автомобилей. 2 раза больше пробок. Так, презентační видео скончило. Довольте мне, аби пришел до еще никому не удавалось технической презентации. Способны решить эти проблемы. Пока свой проект. Довольте мне, аби теперь и тут тенто час, власне, который теперь маме, так самозрение и про некоторые, которые здесь и сол, уж та будущность отстартовала уж дříve. Инновационный транспорт, который движется на земле, высокопрочным струнным рельсом. Стальные тросы внутри рельсов способны сделать эстакаду Skyway до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на земле. Опоры струнного транспорта можно навести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты.
Электродвигатель Skyway автомобильного промыслу по CR25, где сам был от производителя Skyway, из самых современных технологий. Цифровая платформа DX Experience и американское оборудование ARS, которое применяет при строительстве самолетов и космических ракет. Инвестором я стал в 2016, разрабатывал проект Skyway более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил два гранта ООН, и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор Skyway представили на 19 международных выставках, от Берлина до Сингапура. Достижение проекта обсуждают мировые СМИ, от CNN до Тиктока. Новые разработки Skyway каждый год демонстрируются в центре испытаний Экотехнопарка. 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и тысячи пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Takže vítejte teď v tuto chvíli v nové technologii a v nové dopravě. Na začátku mi dovolte ještě tady představit našeho kolegu a spolupracovníka z technické podpory nebo z zákaznické podpory. Je to Igor Lucevič, který je z Moskvy a vlastně i stará se o naší. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Республики. Мы можем сделать мир лучше вместе. И он нам передавал ты актуальные информации каждотыдненным видеопрегледом на наших вебовых странках, где се дозвите в 5 минутах, что се vlastně за уплинулый týden vždycky přihodilo. Tady mi dovolte, abyste upoutali pozornost na tento obrázek nebo na tuto dopravní technologii, protože posléze ji uvidíte v tom reálném čase. A tyto obrázky vznikly v roce 1914. No a vemte si, že někdy i v této době existovali ti vizionáři, kteří měli ty myšlenky v tom, že bude nějaká budoucnost za 100 let, nebo za 200 let, nebo za 300 let. No a nakreslili takovouhle dopravu, která se pohybuje nad zemí. Tady vidíte i další dopravní moduly, vzducholoď a je to nějaká budoucnost, která měla zobrazovat Moskvu, nikdy po roce 2200. No a další obrázek, to je, jak jsem vám říkal, abyste na něj upoutali pozornost, tak jsme ve městě Wuppertal v Německu, kde tato doprava vznikla někdy kolem roku 1900. Existuje tam dodnes. Dodnes s tím jezdí cestující, ale zároveň tady bych rád ukázal, z čeho v podstatě tento systém je složený, z jaké technologie, z jakých prvků je složený. A samozřejmě, jak jsem řekl, funguje dodnes. No a pak tady máme nějaký film, ano, má své jméno, ale já tady chci jenom poukázat na to, že i v některých filmech, jak se jim říká science fiction, se nechali někteří scénáristi inspirovat tím, že tady někde mezi těmi výškovými budovami bude létat nějaká doprava, která se bude pohybovat na zvláštních strunách, kolejnicích, přepravních transportech. No a věřte mi, že nejsem už od reality daleko. No a i to jsou v dnešní době tyto transportní nesnáze, které zaplňují ve své podstatě veškeré dálnice, silnice. No a mezi nima se pohybují lidské bytosti, lidi, zvířata. No a toto je ta
současná doprava, která nás vlastně do této doby takto přivádí a i, dá se říct, takovým nenuceným způsobem nám začíná ovlivňovat ten náš současný život na té planetě. Tento obrázek je z Brna. Máte pocit, že byste třeba teď v tuto chvíli chtěli právě i v této dopravě něco změnit? Že to opravdu sledujete kolem sebe, že té dopravy už je opravdu velké množství? No, máme tady jednu možnost a k té dojdeme. Další obrázek představuje námořní dopravu. No a jak by se vám líbila tato doprava, kde by byla otevřená na otevřeném moři, byla by vysunutá pro všechny dopravní lodě, které by nemusely v podstatě zajíždět sem do toho námořního doku, nemusely by čekat tady někde před tím pobřežím, ale tyto lodě všechny by přijížděly jenom mnohem dál na tom otevřeném moři a překladiště těch nákladních kontejnerů by bylo až v několika kilometrech a vlastně by nemuseli zatěžovat. To je ta podstata vlastně té dopravy, o které se teď tady budeme bavit. To je to gro toho, že by ta zeleň pobřeží zemina nebyla už nadále zatěžována a zabírána právě tou těžkou technologií a těmi cestami do té budoucnosti. No a čím vlastně se dnešní doprava tak nějak, co má ty atributy? Vidíme, že ty všechny cesty jsou přetížené. Máme tam nedostatečnou bezpečnost. Teď jsem byl před pár, dá se říct, minutami, byl jsem svědkem dopravní nehody na dálnici, kde osobní automobil přehlédl postavené bariérové zátarasy a vletěl vlastně do nich. A to jsou veškeré ty ovlivňující elementy, které se najednou se objevějí na dálnici, na silnici, třeba na železnici, spadlej strom, zvířata. A to jsou to, co dokáže ovlivnit. A teď si vemte, že samozřejmě to ovlivnilo lidský život. Pohled určitě nebyl příjemný. Znečišťování životního prostředí. Za chvilku vám ukážu. Vysoká energetická spotřeba. No a toto je síla té přírody, kterou nám v dnešní době přinese jakákoliv klimatická změna. Ať už přijde hurikán, ať už přijde velká voda, ať se v těchto těžkých klimatických horkých zemí, tak se objeví pískové bouře. A ejhle, silnice, traťové systémy, které byly vytvořeny na té zemi, tak najednou zmizí, zničí se. A v tu chvíli je i obrovské vlastně náklady, které vlastně tímto vzniknou na opravu, tak zatěžují na koho? Stejně ještě v dnešní době ten systém to má tak udělané, že zatěžuje nás. Nás, obyčejné lidi, tak, aby tyto dopravní systémy, které zmizí pod tou přírodou, aby se vlastně znova obnovily. Smog. Ano, fosilní paliva. To, co ovlivňuje současný svět. Lidi na celé planetě. Ztroskotání nějaké ropné v námořní lodi. A to samozřejmě má vliv na ten ekosystém. Zvířata plavoucí v tom moři.
to všechno v podstatě mizí pod těmi nehodami, které se na moři nebo i na silnici teď v současné době stávají. No a i této dopravě po 100 letech, která už 40 let v podstatě je v historických garážích, tak i tato doprava fungovala před 140 lety. V podstatě jsou to 3 generace zpátky. Luxusní, obrovská technologie, která novodobá, přelomová, která drtila celý svět, že tady ta železnice bude ovládat všechny světadíly. A to vám i ukážu na posledním obrázku, které je na konci této prezentace. Ale sami vidíte kouř, pára, všechno to obrovské množství masivního železa. A to tahá několik stovek tun na těchto železnicích. Ale samozřejmě ty železnice musely být někde vytvořeny. To znamená, že zabrali obrovské množství půdy. A dá se říct, že přehradili množství lesů, bažin, cest. A komu to vlastně v tu chvíli, dá se říct, vadilo? No tak mohli to být i ty lidé, ale hlavně ten zvířecí svět. No a ta energetická náročnost, tak domníváte se, že je tato cesta ta správná? To, že když budou ty elektromobily, ano, je to v podstatě další technologie, která by mohla ochránit to životní prostředí. Ale vždyť existují cesty, na kterých už právě ty naše čtyřkolové miláčci, které máme, tak už vlastně nemají kam se vejít na ty dopravní cesty. A asfalt zaobírá dle nějakých statistických údajů, tak zaobírá 4 země Spojeného království. A to v podstatě pod asfaltem zmizelo miliony tun úrodné půdy. No a přejeme si to, aby tady vznikaly další atomové elektrárny na to, aby se právě zvýšila ta spotřeba elektrické energie na tyto dopravní prostředky, které se už na tu naši silnici v dnešní době nějak moc nevejdou. Položte si tu otázku. Je to teď v tuhle chvíli na vás. Já jsem si těch otázek položil mnoho a vždycky jsem došel k té realitě, která nás ovlivňuje, a jsem moc vděčný, že teď tady vám mohu představit něco, co opravdu mění kompletní dopravní obor už v té realitě. Další dopravní systém dvousměrný. Tady bych chtěl poukázat na použití materiálu k tomuto dopravnímu systému monorail, magnetická, levitační. Tohle je historie, ale taky tady vidíte vlastně, kolik bylo použito materiálu, betonu, na to, aby tato železnice mohla někam vést. Ale tady vidíte tu zeleň, která musela zmizet právě pod touto výstavbou tohoto betonového mostu. Další systém je to skrumář železných panelů, systémů, prvků. Po několika desítkách metrech jsou umístěné sloupy. Toho si teď v tuto chvíli všimněte, na to dejte teď tu pozornost, protože v dalších slajdech uvidíte právě ten nový transportní systém. A tady pozor, je to jenom jednosměrný provoz. A jede pouze na této trati jenom jeden modul.
Kolik má cestujících, to už je samozřejmě teď pro mě tou neznámou. A také, jakou rychlostí se tento systém pohybuje. Ten první obrázek v německém Wuppertalu, tak tam je maximální rychlost do 30 km za hodinu. Posloucháte dobře, 30 km za hodinu. Lanovky se pohybují něco možná kolem 5 až 10 km za hodinu. Ano, mluvil jsem i o těch lanovkách, ale tady si představte, že tady byl nějaký podnikatelský záměr v tom, aby se v tomto městě Peru, La Paz, kde je milionové obyvatelstvo, tak vlastně řešili dopravu. A jeden soukromý investor dal nějakou myšlenku, dal záměr, že ano, může tady stát nějaká reálná lanovka, a oni z toho udělali 4 směrové proudy a postavili to prostě na tu silnici nebo mezi ty silniční proudy. A tady, dá se říct dvakrát v týdnu nebo jednou v týdnu, probíhá takovýto trh. Ale ovlivnění přepravy cestujících v podstatě není. Oni se nad tímto trhem mohou v klidu, pomalu, bezpečně převíst z místa A do místa B. No a samozřejmě je to i na překlenutí nějaké výšky. A to je, že ten sloup může se postavit mezi těmi domy, nebo v bažinách, nebo v korytě řeky, nebo opravdu ve vysokohorských oblastech. No, ale je to ta současná doprava. Ale 5-10 km za hodinu, je tam nekonečné lano, má určitě nějakou životnost, je tam obrovské množství, řeknu, opotřebovaných prvků, a je to už nějaká technologie, která také už nějakou dobu existuje. A věřil někdo před 50 lety, že tato doprava bude úžasně fungovat v horských oblastech, na lyžování? Tady máme další obrázek a dole je to milionové město. Vidíte, že tady jsou hory a toto město je ve 4000 metrech. No a už jsme u té nové inovativní dopravy 21. století, která zásadně mění obor u všech dopravních systémů. Tady vidíte dopravní systém nahoře. Zde je nějaký traťový systém, na který může být zavěšený a návěsný jakýkoliv modul. Jestli bude dlouhý, krátký, nebo pro jednoho, nebo pro dva cestující. V podstatě je to o tom, kolik těch druhů v dnešní době už je licencovaných, certifikovaných, a i ty traťové systémy, které už existují a už se na něm pohybují tyto dopravní systémy. Tady se vlastně může, mezi těmi nákladními systémy se může pohybovat i ta osobní doprava. Bude tady určitý rozestup a mezi tím třeba pojede ten, já nevím, 16-místný modul pro cestující. A věnujte pozornost těmto obrázkům, protože to je realita. Tady je dvoumístný modul, je použitý pro osobní a rekreační dopravu. Tady je na té pevné estakádě, kde je závěsný modul pro 18 cestujících. Tady vidíme systémovou budovu a všimněte si, kde, v jaké vzdálenosti je tady postavená ta sloupová podpěra. A tady, na jakém kolejovém systému se vlastně pohybuje tento dvoumístný modul. Toto je fotomontáž.
Ale vemte si použití materiálu na tomto mostu. Tady je použit, tady jsou použity nějaké lana nebo struny. A v tomto systému je též, v tomto kolejovém systému je též použitá struna. Předpjatá, napnutá struna, která plní funkci vysoké nosnosti, velké rychlosti a vlastně použití toho úplně toho nejmenšího materiálu než na těchto těch předpjatých mostech, které v současnosti samozřejmě existují. Opět dva reálné moduly, osmimístní modul z reálného ekotechnoparku, který vám později představím, a tady je 16-místní modul, ve kterém jsme se osobně svezli už v roce 2018. A protože ta doprava už je certifikovaná a už v dnešní době vlastně to, co je funkčního, tak na tyto moduly už existují zakázky nebo můžeme říct cílové projekty. To znamená, že projektování v současné době běží paralelně. Další modul, který je už na vysokou rychlost, sami vidíte, že se pohybuje na vrchu této pevné kolejové estakády. A představím vám, s jakými parametry se tento modul pohybuje. Další dopravní systém je pro vysokohorské oblasti, kde tato super lehká trať, která má tady trubkovitý kolejnicový systém, tak může právě se pohybovat v určitých stupních právě v těch vysokohorských oblastech a může překonávat plus minus ty 30% nebo 30-stupňové převýšení v těchto oblastech. Máme i nákladní dopravu. Nekonečný pás, který je také speciálně vyvinutý a má životnost kolem 25 let oproti současným nekonečným pásům, na kterých se může přepravovat jakýkoliv sypký materiál, uhlí, hlína, ruda, tak ty současné systémy, tyto dopravníkové, mají životnost něco kolem maximálně do 5 let a samozřejmě potom musí být nějaký servis vyvinutý. A ten taky něco stojí. No a tady už máme 38-místní modul, který se pohybuje, tady sami vidíte, že se pohybuje už na dvoukolejnicovém systému. A opět reálná budova, systémová budova, lidé kolem toho, to jsme v podstatě my, protože my jsme tento ekotechnopark navštívili, těmito moduly jsme se svezli, zážitek úžasný, komfortní, pohodlný, tichý, žádné diletační spáry to nemá. Po celé délce všech traťových systémů to nemá diletační spáry. Další fotomontáž. No a jak by se vám líbilo, kdyby z těch dálnic zmizely veškeré kontejnery a nákladní dálkové transporty, které se po těch dálnicích prohánějí v dnešní době. Čemu byste dali přednost? Pohodlí, komfortu, rychlosti, tak, aby tyto systémy mohly být umístěny nad úrovní dosavadních existujících silnic, dálnic, železnic? A
kdyby se mohly ty námořní doky, protože samozřejmě ty technologie a další nerostní bohatství, které se objevuje na té naší zemi, tak samozřejmě ty podnikatelé, kteří existují, nebo firmy, které chtějí těžit nějaký objevený, nějaký nerost na spotřebování nebo na výrobu třeba nějaké technologie, no tak si vemte, že se postaví tato novodobá strunová technologie, neporničí to žádný ekosystém nebo podzemní vody, nebo nepřehradí to nikde žádný les, může to být až do výšky 100 metrů. Sloupy můžou být v rozmezí v tom reálu od 10, 25 metrů až do 5 kilometrů. A může to překlenout obrovské množství úžasného pralesa, lesa nebo široké Amazonky. Třeba, to je příklad. Ale nahoře jsou dopravní kontejnery a dole se bude pohybovat v několika sekvencích za sebou, tak se bude pohybovat ta dopravní, ta osobní doprava. No a jak jsem vám slíbil, tak jsem řekl, že vám tu vysokorychlostní dopravu ukážu, že při 6 cestujících, při této rychlosti na 100 km je tady spotřeba elektrické energie k přepočtu k jakémukoliv palivu, ať už to je benzín nebo nafta, tak to spotřebuje v tom příkladu 6 litrů. Ale vemte si, že vy během 100 km ujedete pár minut. A teď si právě vemte ty dálnice. Určitě sledujete v současných vozidlech průměr vašeho vozidla. U mě se ten průměr a to, že cestují velmi, velmi často a hodně dlouhé vzdálenosti, tak ten průměr, řeknu, luxusního vozu se pohybuje něco kolem 60 až 70 km za hodinu. A teď si vemte, že tady byste v klidu, v pohodě, bez ohrožení, ještě v podstatě na ekologické palivo, byste využili tento dopravní systém. No a tady 14-místní modul při 100-kilometrové rychlosti na 100 km spotřebuje 2 litry. 2 litry. Ale cestující jsou v absolutním bezpečí, klidu a komfortu. Bez jakýchkoliv bočních rušení. Tak má tato doprava velký potenciál prorazit tady ten světový trh. A teď si vemte to porovnání. Tady máte letadla, metro, monorail, lanovky a náš systém je v té světle zelené barvy. A teď si vemte, že spotřeba energie, ano, je takhle nízká, protože my používáme takzvané motorkolo, které při rozběhnutí použije baterie. A při určité rychlosti v podstatě to motorkolo přebírá výrobu elektrické energie. Řídí to pouze automatický systém. Není tam žádný knipl nebo řadící páka, kterou by ovládal řidič, protože to je systém bez řidiče. No a tato spotřeba energie se pohybuje úplně v těch nejmenším množství. Provozní náklady, opět malé investiční náklady, sami jste viděli ten celý dopravní systém. Co se týče životního prostředí, nehodovost a hlavní zdrojové stránky, prosím, jsou zde, je to doména přímo konstruktéra, majitele, duše
této technologie, tak je zjistíte na této webové stránce. Všechno od základu, kdy tato doprava se začala vyvíjet, rozvíjet, kreslit. A tak tady najdete veškeré své odpovědi. No a co se týče náklady na výstavbu jednoho kilometru traťového úseku, tak v prvním řádku vidíte ty náklady na jeden kilometr traťového úseku. A teď si vemte, že tady je dvoumístné číslo, tady je třímístné, přes 100 milionů dolarů a tady je ta trať, o které se hodně, hodně, hodně dlouho mluvilo, ale to, co jsme udělali my za 4 roky, tak to v tuto chvíli mohu říct, že Hyperloop nedokázal. Zodpověděl jsem vám alespoň krátce nebo hodně ty 4 otázky, které jsem vám představil na začátku této prezentace. A kdo za tou technologií stojí? Jméno je Anatolij Eduardovič Junický. Už v roce 2001 proběhla první zkouška kousek od Moskvy. Sami vidíte, že pod sestaveným tímto traťovým systémem stojí sám inženýr, který tuto dopravu zkonstruoval. Myslíte si, že kdyby měl nějakou pochybnost v roce 2001 a teď jsme v roce 2020 o tom, že tuto dopravu dovede na světový trh, v podstatě je to teď ten správný čas, kdy tento nový dopravní systém vstupuje na trh, tak by měl řeknu nějakou pochybnost o tom, že tam bude mít nevím, cokoliv. A vemte si, že to je 20 let od první reálné zkoušky. Opět tady dole máte ty webové stránky. Prohlášení generálního konstruktéra, návrháře, vizionáře této dopravy, tak je, že vytváříme úplně nové odvětví dopravy a infrastruktury. Pozor, infrastruktury, protože jeden jediný člověk, konstruktér, vytváří všechno od zelené louky. Od postavení budov, konstrukcí, IT systémů, dopravních systémů, traťových systémů. Kompletně všechno. Tak ta naše doprava nemá menší potenciál než odvětví letectví, železnice a automobilů. A když už teď jste viděli, kde vlastně ta nadzemní doprava se pohybuje, no tak dává vám to smysl, že opravdu ta nadzemní doprava propojuje i to letectví. Ale vemte si, že v tom letectví nebyly ty začátky, řeknu, bezpečné, bez jakýchkoliv nehod, nebo třeba bez i to, že tam ztratil někdo ten život, třeba při těch testovacích jízdách. A toto se při zavádění našeho transportu vůbec, ale vůbec neděje. Úplně první veřejné představení bylo v roce 2016. Oba dva moduly jste viděli na předcházejících slajdech, to byl ten dvoumístný modul a 16-místní modul, které byly představeny tady v Berlíně
na největší železniční výstavě pod jménem InnoTrans v roce 2016. A v roce 2018 generální konstruktér slíbil a řekl, že ukáže další modul, který bude na bázi vysokorychlostní dráhy. No a tak se i stalo. Každá novodobá společnost, průmyslová, technologická, musí splňovat určité certifikáty, které slouží k bezpečnosti práce, managementu, různých norem splňujících vlastně pro chod celých firem nebo celé té technologie. A na to samozřejmě jsou firmy, které tyto certifikáty vydávají a samozřejmě vůči tomu světu, té veřejnosti, působí důvěryhodně. Opět se zmiňuji o webových stránkách hlavního konstruktéra, na kterých najdete absolutně všechno. Absolutně. Tam není nic, co by nezodpovědělo vaše otázky, co byste eventuálně mohli najít v rámci vynálezů, patentů, knižních monografií a dalších vlastně odsouhlasených věcí, které jsou nutné vlastně k tomu, aby tato doprava vstoupila na ten veřejný trh. No a také někde těch víc jak 1000 zaměstnanců musí pracovat. Máme své vlastní budovy. Máme své vlastní výrobně technologické prostory, kde se už tvoří první malosériové výroby na uspokojení právě těch paralelních a cílových projektů, které právě už v rámci těch certifikovaných modulů souběžně už se na nich pracuje, už probíhá projektování. No a tady nebylo nic. Tady byla, dá se říct, tady, jak to ve vzdáleně vidíte, byla hnědá půda. Nic tam nerostlo, protože toto je bývalý tankodrom. Je 60 km od Minsku ve státě Bělorusko a tady vznikly od roku 2015, tak tady vzniklo 6 traťových systémů. Oproti tomu, to, co bylo plánováno, to, co bylo spotřebováno v rámci sdružování malých investic, tak v podstatě tady vznikly navíc další 3 traťové systémy, než které byly v daném plánu a byly vypsány v roce 2014. Nákladní doprava, superlehká trať, polopružná doprava, estakádová doprava a kontejnerová doprava. A tady už jsme byli 3x v tomto demonstračně certifikačním parku se podívat. A v ten daný den, takzvaného Ecofestu, probíhající každý rok v srpnu, uvidíme, co nám přinese ten letošní srpen 2020, tak věřte, že opět pojedeme po čtvrté se sem podívat. A samozřejmě se i svést. No a v těch plánech nebylo vůbec počítáno s tím, že budeme stavět adresní projekt ve Spojených arabských emirátech. Prosím vás pěkně, tento ekodům už je postavený, už i nahoře je ta zeleň a tento ekodům bude sloužit jako prezentační dům pro 4 traťové systémy, které tady právě vznikají.
Jeden traťový systém už zde je, tato budova také existuje, je v provozu, je funkční. Tady se prohání už v této době testovací osmimístný modul právě v tomto těžkém klimatickém prostředí. Staví se tady velmi žádaná kontejnerová doprava, aby byla zde ukázána, že dokáže unést 35 tun a v dalších traťových systémech bychom měli demonstrovat to, že oproti současnému dubajskému metru, které přepraví za hodinu asi 28 tisíc cestujících, tak ta naše doprava by měla být jedenkrát více v přepravě tady v této oblasti, v přepravě cestujících. To znamená něco mezi kolem těch 50 tisíc cestujících za hodinu. Ale ještě jednou se zmiňuju, protože tento projekt je pro nás, ti, co jsme uvěřili a podpořili tento projekt, tak o tomto projektu, ten je velmi důležitý právě pro ukončení celé té fáze budování před vstupem na veřejný trh. Toto jsou reálné obrázky, které jsou právě z toho inovativního parku v Emirátech. Další reálný projekt, podepsaný, schválený, tak je jeden ze projektů, který bude implementován a vystavěn ze 7 schválených balíčků dopravní infrastruktury v městě Dubaji a bude ve vzdálenosti 15 km s 21 stanicemi. To je daný. To je právě ta souběžná, to je to souběžné projektování už na danou certifikovanou dopravu, kterou jste viděli na reálných obrázcích. Toto je fotomontáž, ale přesně takhle se to bude pohybovat v té Dubaji mezi výškovými budovami. Abych shrnul, co v podstatě Skyway představuje. Inovativní revoluční doprava, která přesahuje veškeré vědomosti a přesahuje ty dopravní systémy, které teď v současnosti fungují. Pohybujeme se v prostoru, kde nám nikdo nikde nevadí. Nad stromy, nad ekologickým parkem, nebo nad českým rájem, nebo nad brazilskými lesy. Tam všude tato doprava může být implementována, ale vždycky to závisí samozřejmě tam na těch místních normách, na místních vztazích, na zákonech a tak dále, ale ta naše doprava se klasicky certifikuje podle kolejových norem, jako je metro, tramvaj, podzemní dráhy. Pak se pohybujeme tou vysokou rychlostí. Je velmi, velmi bezpečný ten systém, účinný a ekonomický. Jak jsem již říkal, zmínil jsem se, lehce integrovatelný a hlavně je přátelský k životnímu prostředí. Vývoj začal v roce 1978. Plakáty, nákresy, prostě všechno, v podstatě to, co se v hlavě hlavního konstruktéra tvořilo. No a přišel rok 2014 a vznikla myšlenka, že tento projekt by mohl být nějak podporován tak, aby se dostal na veřejnost. No a začalo se vlastně
vlastně v ruských zemích, protože projekt je běloruský, konstruktér je Bělorus, tak se v ruských zemích začalo prezentovat tato doprava ve velkých, obrovských sálech veřejnosti. No a tak, jak čas plynul, tak tady od té nuly začali tito lidé nějak nad tímto systémem přemýšlet, že by to mohl být nějaký budoucí, vzdálený potenciál na oživení té současné dopravy, ale hlavně, aby to splňovalo ekologické parametry. No ale, přátelé, máme už málo času, protože tento systém je tady v těchto červených číslech, protože jsme ve 14. etapě z 15. A teď si vemte, že 2.15 začalo inženýrství. Tady už byly zkonstruované první dopravní traťové systémy a pohybující se moduly, jezdící moduly. 17, 18, 19, 20 vznikly certifikované moduly a certifikované traťové systémy. No a my jsme na samém konci. A jak se můžeme do této dopravy zapojit? Můžeme. Jsou to takzvané podílové investice, kdy ta společnost vydala své podíly v obrovské množství. No a vy za nejmenší částku, kterou můžete tuto dopravu podpořit, tak je 600 korun měsíčně na dobu 10 měsíců, ale tady ta sleva není v procentech, ale je v násobcích. To v dnešních obchodních domech nikde neexistuje, tam máte pouze procenta. Ale tady to jsou násobky, to znamená, o kolikrát vy získáte nižší podílovou spoluúčast na této dopravě, než to získá na tom světovém trhu tu nominální hodnotu. To znamená, počítá se, aby to bylo 1:1. Teď máte jeden podíl, který je hodně nízko pod tou nominální hodnotou. A v podstatě tady jsme byli v roce 2014, tady v dalších a dalších rocích a potřebujeme v podstatě dojít do té nominální hodnoty. Ale, jak říkám, je to v násobcích. A jinak, tady je víc jak 50 možností, jak se s touto dopravou propojit. Byl bych tady dalších možná 30 minut, kdybych vám měl vysvětlovat těch dalších x možností, které existují. Ale vrátím se pouze k jedné lukrativní nabídce, která byla právě vydána. A teď tady před váma stojí ten čas, protože o ničem jiném to není. Máte tady čas před sebou, máte tady akci, máte tady rozhodnutí, máte tady projekt hmatatelný, máte produkt před vámi a je tady potom ta možnost toho, že můžete mít nějaký svůj sen, svoje přání, která vám tento projekt může za několik měsíců, za velmi krátkou dobu postupně začít plnit. Ale já v těchto gigantických firmách, které teď ovládají celý světový trh, mě nikdo neřekl o té možnosti, že bych na těchto firmách mohl nějak participovat nebo nějak se s nima propojit. A teď si jenom představte, že lidé, kteří byli v roce 2015, které byly v té
iluzi, v té myšlence, v té vizi, že věřili tomu projektu, že bude fungovat, tak oni si za zhruba asi za 50 tisíc korun, tak si pořídili 1 200 000 podílů na spoluvlastnictví této inovativní technologie. To byla pátá etapa. No a teď si vemte, že stejný počet podílů tohoto množství ve 14. etapě, kde jsme nyní, tak si toto množství podílů, které bude tou velkou váhou právě na veřejném trhu, tak si to pořídíte zhruba asi něco kolem 700-800 tisíc korun. A tyto řádky znamenají to, že tito lidé už tady na tomto začátku se jim ten vstup několikanásobně zhodnotil. A to je ta pravda. Tady nic jiného neexistuje. Já jsem si tady dovolil vám dát určitý příklad. Potenciál stoupající hodnot na trhu současných gigantů. Oni také někde museli začít. Na nějaké té nominální hodnotě. To znamená to 1:1. A já jsem vám tady dal 5letý interval. A teď si vemte, že tady je stále stoupající impuls. Je to u Apple stále stoupající, Microsoft stále stoupající. Jsou to ceny za teď v tuto chvíli za jeden jediný podíl. To je cena. To znamená, někde byl ten $1, někde v nějakém čase a v současnosti to má takovou tu hodnotu. Tyto produkty. A chtěl bych vám tady dát příklad. Boeing, letecká společnost, 2 měsíce zpátky, možná i doteď, přišla recese, přišla nějaká vyšší moc. A teď si vemte, že byste před 5 lety vstoupili s $10 do této společnosti, nebo s $1, a ono by vám to vystoupalo na $300 za jeden podíl, ale vy jste ho získali za jeden dolar. A teď tady přišla recese, vyšší moc. A moje přesvědčení je o tom, že pokud bych byl tady na začátku, tak věřte mi, že já bych byl, vůbec by mě to nějak nepohoršovalo na tom, že tato společnost ze $300 klesla na 131. Protože já furt mám tu variabilitu a furt mám neustále ten můj zisk, který by se pohyboval od $1 do $131. To by byl jednoznačný můj zisk. A Netflix je firma, která vstoupila před 5 lety na tento trh, má obrovský potenciál a je tady o něj obrovský zájem, protože tento produkt, tato firma se zaujímá o filmový svět a seriálový svět. A je i tady za mnou je ta televize, ale já dávám přednost mnohem jiným programům a spíše dávám přednost knižní formě čtení a eventuálně se koukám na nějaké YouTube videa, které mi dávají smysl, než koukat na nějaké té současné seriály. No a máme tady Facebook. My máme čtyřletý vstup na veřejný trh. Facebook měl 8 let, kdy vstupoval na veřejný trh. Měl tam
svůj počátek, musel něčím projít a tady vstupoval na ten veřejný trh. A teď si vemte, že za 2 roky z 1 dolaru vystoupal na $52. Za 2 roky. A vy teď tady máte tu možnost, tu šanci se do tohoto projektu propojit teď, v tuto chvíli. A stále tady máte teď pod 1 dolarem, kdy máte tu možnost a šanci získat tyto podíly pod 1 dolarem. Je tady velký prostor o přemýšlení a i to rozhodnutí. A teď, v tuto chvíli, tady právě běží investiční možnost s velmi lukrativní nabídkou a s velmi lukrativním násobkem, který teď v tuto chvíli můžete najít ve svých kabinetech, a je to 100násobná sleva za $1200, které dáte buď na jednou, nebo po 12 splátkách, tady je 12 sloupků, a ukončíte platbu za 12 měsíců, ukončíte takzvané spoření tohoto lukrativního balíčku. Pozor, je časově omezený, běží, toto je čas před týdnem, to znamená -7 dní, a tady už běží ty poslední dny, kdy je tady ta šance mít 100násobkovou slevu v tomto novém dopravním odvětví. A mohu věřit, že pomáháte obrovskému dopravnímu systému, který je pro nás všechny nutný a potřebný, protože splňuje veškeré parametry v rámci ekologie, bezpečnosti, provozních nákladů a i výstavby. Tento balíček jednoznačně teď v tento čas je velmi lukrativní a věřte mi, že současní podporovatelé této dopravy opět vstupují do hry a pořizují si samozřejmě ten 100násobkovou, ten 100násobkový slevu, tu 100násobkovou slevu. Jak všechno plyne? Investor, my jsme tady, to je ta naše společnost Skyward Community, která dostala, to je vlastník toho sdružování malých spotřebitelů nebo vlastníků, sdružování malých vlastníků této technologie. Zde je společnost, která drží podíly této výrobně technologické společnosti a nad nima je management. To znamená, sedí tam nahoře generální konstruktér a dole je nějaký marketing, nějaký management. No a Global Transport Investment jako vlastník technologií vlastně vyvíjí a vyrábí tuto technologii, testuje a samozřejmě zároveň i ukazuje v tom reálu a tím to i propaguje, jak ta technologie funguje a v jakém časovém horizontu se vlastně už představuje. Jsou to 4 roky. Facebook měl 8 let. Za 2 roky Facebook 52 z 1 dolaru. A teď si vemte, že jste v největším biznisu, jako je doprava. Máme nějaký partnerský systém právě pro sdružování dalších aktivních lidí. Je už více jak 480 tisíc investorů ze zemí více jak 190. A teď v tuto chvíli před váma leží ta šance. Je to na vás to rozhodnutí. Co vám společnost nabídí?
Teď získáváte takzvané zálohy na budoucí akcie. Přijdou i ty první dividendy, třeba v desítkách tisících nebo ve stovkách tisících, samozřejmě to ovlivňuje výše vašich získaných podílů, nebo přijde výkup akcí, kterou vyhlásí společnost a vy si budete moct, dejme tomu, ten váš vklad vrátit a nějaké podíly vám zůstanou versus akcie. Samozřejmě podléhají dědictví. No a ve chvíli, kdy to bude na tom veřejném trhu, no tak je tady ten prodej akcí. A samozřejmě, a co když tam bude ten 100násobek zhodnocení z vašich, dejme tomu, 30 tisíc korun a najednou tam vyskočí ten 100násobek za 2, za 3, za 4 roky. Protože v příkladu a z mých zkušeností já ten 100násobek jsem nedostal ani při zrušení mého penzijního fondu po 17 letech, kdy jsem dostal 150 tisíc korun. A to jsem si šetřil, investoval, stát mě nijak zhodnocoval, dostával jsem ještě nějakou možná státní podporu. A teď si vemte, že roční zhruba hrubý plat činí 300, 400 tisíc korun běžného zaměstnance. A polovina určitě padne na závazky. Myslíte si, že většina lidí si užívá ten život s takovými financemi? Já věřím, že ne. Ale vy tady máte teď tu možnost získat na obrovskou násobkovou slevu s potenciálem a s růstem na světovém trhu až 50%, který bude zaobírat tento dopravní systém. Tady to je obrázek, který vám ukazuje členitost vystavěných železničních současných tratí. A tam, kde je prázdno, tak tam je náš potenciál. Ale i tady můžeme tu naši dopravu vést. Naše doprava má i obrovské jak bych to pojmenoval, rozpětí mezi minus 60 stupni a plus 60 stupni. Na to existují testy, že tato doprava toto splňuje. No a vemte si, že Jižní Amerika, tady máme potenciál. Celá Afrika, tady máme velký potenciál. Tady vlastně je Peru, Bolívie, Paraguay. No a tady i jsou ty Spojené Emiráty. A tady z tohoto místa my vyjdeme na světový trh. Tady, kde toho je velmi málo. Ale to nebude za 10 let, to bude ve velmi krátké době. No a položte si otázku. Co když přichází obrovský produkt, který je schopen už teď změnit celé odvětví a vy vidíte prostřednictvím tohoto webináře, že ho mění, protože v té realitě už jsme a je už po něm ze slov generálního konstruktéra, tak je po něm poptávka. Existují reální zákazníci, kteří jsou uspokojeni průběžnými testy a ty cílové projekty už existují a je na nich prováděna projektová práce. Máme ten potenciál tady
toho, že pro nás, pro všechny, zde existuje obrovská příležitost. A teď si vemte, tam, jak jsem vám ukazoval ten předešlý obrázek, že tím naším dopravním systémem propojíte Evropu, Střední Asii až po Japonsko, propojíte tento světadíl a za 7 000 korun plus minus 7 000 korun a za 24 hodin v komfortu, v bezpečí, v pohodlí, v rychlosti, v různých klimatických oblastech se přemístíte. Ani teď nevím, kolik to je kilometrů, ale je to určitě mnoho. Ale za 7 000 korun a za 24 hodin. Tak tady máme určitě pro vás teď všechny tady. Mohu věřit, že jsem vám zodpověděl to, proč já bych měl podpořit tento inovativní dopravní systém, už teď reálně fungující a s obrovským potenciálem, růstem na světový trh. Přátelé, noví klienti, pokud budete poslouchat ze záznamu, je to na vás. Ale já jsem vstupoval při iluzi, při myšlence a 4 roky v podstatě trval tento čas. Teď je před váma to rozhodnutí a samozřejmě vstup do nějaké akce. Už slyším od lidí, poslouchám, že považují své investice do této dopravy za velmi, velmi bezpečnou, protože to vidí a získávají ty podíly na této společnosti vlastně každý rok nebo každých půl roku, protože vidí vždycky ten progres v tom, co tato společnost, v podstatě to, co nám ukazuje hlavní konstruktér, že to umí a že on má tu sílu a víru tuto dopravu uvést na světový trh. Přátelé, přeju vám krásný a úžasný středeční večer. Užijte si ho ještě, vyjděte ven, nadýchejte se čerstvého vzduchu bez letadel a příští středu jsem tady opět slovem i obrazem a možná i s nějakými novinkami zase po týdnu, co přijde. Tak mějte se krásně, ahoj a jak všichni říkáme, my, co už v tom projektu jsme, buduj Skyway, zachraň planetu. Mějte se, krásný večer.